Ahoj, tady Eliška. Doufám, že se máte dobře. Dneska chci mluvit o strašně praktické frázi, kterou Češi používají hrozně často. A je to fráze v angličtině Tom and I went for a beer. Víte, jak se to řekne česky? Možná si říkáte, no, Tom a já jsme šli na pivo, ne? Chápu, co chcete říct, rozumím, co chcete říct, ale zní to v češtině trošku zvláštně. A lepší je říct, šla jsem s Tomem na pivo. Šla jsem s Tomem na kafe. Šla jsem s Tomem na snídani, šla jsem s Tomem na oběd, šla jsem s Tomem na večeři. A nebo můžete říct, šli jsme s Tomem. Šli jsme s Tomem na pivo. Šli jsme s Tomem na kafe, šli jsme s Tomem na snídani, šli jsme s Tomem na oběd, šli jsme s Tomem na večeři. A teď si možná říkáte, počkej, Eliško, šli jsme s Tomem na pivo, ale přece znamená, já a Petr jsme šli s Tomem na pivo, ne? A máte pravdu. Tahle věta může znamenat, já a Petr jsme šli s Tomem na pivo, nebo já a Petr a Aleš jsme šli s Tomem na pivo, ale taky to může znamenat, já a Tom jsme šli na pivo. Takže tady je hrozně důležitý kontext. Před několika lety jsem žila v Mexiku a vždycky na Vánoce jsme přijeli na pár týdnů do Prahy. A bylo to vždycky hodně intenzivní, protože jsem chtěla vidět rodinu, všechny kamarády, svoje studenty, co žijou v Praze, a měli jsme vždycky hodně akcí a hodně schůzek a večírků a setkání. A můj typický den vypadal nějak takhle. Ráno jsem šla s kamarádkou na snídani. Nebo ráno jsme šli s kamarádkou na snídani. Dopoledne jsem šla s kamarádem na kafe. Nebo dopoledne jsme šli s kamarádem na kafe. V poledne jsem šla s manželem k rodičům na oběd. Odpoledne jsem šla s kamarády na badminton a večer jsem šla se studenty na pivo. A potom jsem byla úplně vyřízená. Šťastná, ale vyřízená. To znamená strašně unavená. Tuhle větu samozřejmě můžete použít nejenom v minulosti, ale i v přítomnosti anebo v budoucnosti. Takže včera jsem šla s kamarádkou na snídani, dneska jdu s kamarádkou na snídani, zítra půjdu s kamarádkou na snídani. Včera jsem šla s kamarády na pivo, dneska jdu s kamarády na pivo, zítra půjdu s kamarády na pivo. Včera jsem šla s manželem na badminton, dneska jdu s manželem na badminton, zítra půjdu s manželem na badminton. A co vy? S kým jste šli na snídani, na oběd, na večeři, na pivo nebo na kafe? Napište mi to do komentářů, budu se na to těšit. Zatím se mějte moc hezky, ahoj.